Tak, Rumele, teď už je to docela jednoduché. Já? Princ. Princ? Já. Poskytovatel žrádla? Žrádlo. Chápu, šéfe. Mňam, mňam. Sežer! Výtečně, chlapče! To je ono! Takhle se mi to líbí! Ale fuj! No tak fuj! A mazej pryč! Smysy, pojďte dál! Buďte tak hodný a nechte to vyleštit vřele, díky! Co pak se děje, Smysy?